Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o nouzovém stavu, trochu podebatuji o naší minulosti. Milostivé léto dvě je na světě. Klasicky samozřejmě dvojí metr e, a komentář ze sociálních sítí. No, ale než se do toho pustím, tak několik informací ještě před úplným začátkem. Živák. Tak, rozjelo se to slušně, otázky mi opravdu poctivě píšete dolů e, do diskuse, heslo, připomínám, živák. Dokonce mi někteří z vás ho posílají, nebo mi otázky posílají i mailem. A já mám pro vás dneska základní informaci. Ten živák se uskuteční 9. června od 20.00. Takže si to napište, prosím, do kalendáře. 9.6.20.00. Budu se na vás těšit. Druhá poznámka ještě před začátkem, jedna omluva. Já jsem tady minule hovořil, o obsazení, okupaci z vojsky Varšavské smlouvy v roce 1968 a zabudovala jsem do toho Rumuny, což se omlouvám, psali jste mi to i v komentářích, je to samozřejmě chyba, byly tady vojska samozřejmě Sovětského svazu, Polska, Maďarska, Bulharska a nebyly tady Rumuni a nebyly tady vojska Albánie, jo? ale je to často, je to moje chyba, já se na to omlouvám, ale je, to, je na tom i vidět to, že já tady skutečně improvizuju, tady mám jenom poznámky, pak mi tady ty tabulky a všechny ty texty a obrázky lítají tady vedle mě, ale některé věci si já vymýšlím skutečně tady na místě a tam jsem to prostě takhle prsknul a moc mě to mrzí. Tak, poslední poznámka ještě před začátkem. Teďka tady vedle mě už vidíte opravdový dvojí metr, který mě potěšil, Teď to máte i přes země, abyste viděli, že skutečně tam je na těch metrech moje podobizna. Objevil jsem tuhle fotku na Twitteru, to mi nikdo neposlal, jsem ji objevil, někdo mě na to upozornil a je to údajně od fanoušků podcastů Keci a politika, když byli na výjezdu v Olomouci, tak jim to tam někdo dal. Takže to je ten dvojí metr a my se dneska do něj můžeme pustit. Tak v první řadě se vrátím k prodloužení nouzového stavu do konce června. Minulý týden proběhla mimořádná sněmovna, byla relativně rychlá, skoro bych řekl nejrychlejší z těch všech projednávání o prodloužení nouzového stavu, trvalo to 5-6 hodin. Já jsem tam položil několik otázek, konec konců ten 14-minutový projev tady najdete na mém kanále, takže si ho můžete celý ten projev pustit. Já bych tady jenom stručně popsal vlastně, co mi na tom vadí a o co tady jde. Za prvé jsme jediná země v Evropě, která používá ten nouzový stav. A já jsem se ptal, proč? Já jsem se ptal, proč? Co je ta přidaná hodnota? Co by nešlo dělat bez nouzového stavu? Nebo co naopak ten nouzový stav navíc uh, umožňuje? Co je tam navíc pro mě mrzuté je, že vlastně ten nouzový stav po něm volají politici, kteří před rokem proti nouzovému stavu hrozně bojovali. Od rána do večera licitovali o každý den, dokonce v jedné chvíli si postavili hlavu, že nebudou pro nouzový stav a pamatujete si, pak je k tomu se snažili přimět jejich vlastní hejtmani, že bez nouzového stavu nemůžou dělat některá rozhodnutí a z toho pak vznikl ten pandemický zákon. To znamená, že to jsou všechno ty věci, které, a celá řada dalších, a teď tím nechci zdržovat, viděli jste to v médiích, je to furt e, do kolečka, ale e, ten rozpor mezi tím bojovat proti nouzovému stavu a teďka ho tady neustále předkládat, já jenom připomenu, že ten současný končí na konci května e, a trvá 58 dní v kuse. To znamená, ne, to není po 30 dnech, jako to dělala ta předchozí vláda, ale rovnou tam šmykli 58. My jsme přišli s konstruktivními návrhy, nebyli jsme jenom destruktivní opozice, jsme proti, nebudeme se s bavit, nic. Ne, my jsme navrhli 14 dnů. Proč? No, protože to končí 31. května, těch 14 dnů by bylo, řekněme, doprostřed června. Vzhledem k tomu, že ta schůze byla, tuším, 19. května, tak by to bylo 3,5 týdne do konce toho následujícího nouzového stavu a ta vláda by mohla udělat opatření, která potřebuje. Já za jediný relevantní důvod, to musím říct, považuji ty nákupy, nákup plynu. Že zřejmě v tom režimu nouzového stavu to ministerstvo průmyslu je snažší než mimo ten režim nouzového stavu. Ale ani na to jsem já nedostal jednoznačnou odpověď. Co bylo dál? Že, a co mě zamrzelo, to spíš naštvalo, že my jsme tam navrhli i několik usnesení, včetně toho, že by vláda měla do konce května proplatit krajům jejich dosavadní náklady s uprchlickou krizí, to odhlasováno nebylo. Klasicky, prostě všichni. cokoliv jsme my navrhli, tak koalice byla proti. Co tam bylo ještě zajímavé, byla malá účast ministrů, k tomu já se ještě vrátím v dnešní další rubrice na konci. Přitom my jsme nezdržovali, my jsme neobstruovali, jak jsem řekl, bylo to, bylo to velmi rychlé ale vzpomenete si i z mediální výstupu, že co se asi nejvíc řešilo, byla návštěva Andreje Babiše na Jižní Moravě. Já se k tomu ještě vrátím, protože to je docela důležitý moment a ten kontext, ten kontext je potřeba tady vysvětlit. Mezi tím projdu, přejdu na další téma a to jsou primárky v pražském hnutí. Ano, tam proběhly, proběhla volba, respektive schválení kandidátní listiny na můj poput, na moje přání, na moji žádost od druhého místa do 65. kromě lídra, byť jsem byl vyzván, abych už teď kandidoval, už teď, aby byl schválen. Ta podpora byla jednomyslná, mě to až teda překvapilo. Musím říct, že to, to, nikdy nebylo, že by jako v pražském hnutí ano byla ta podpora nějakého lídra tak jednoznačná. Nicméně já i po té zkušenosti z minula jsem kolegy požádal, s tím, že mě to zde těší ta podpora, ale eh, ta komfortní zóna toho lídra, který má plno hodnotně nést tu zodpovědnost, eh, tak aby, abych já se cítil komfortně, abych, eh, já bych potřeboval ještě ten měsíc a ten měsíc potřebuju proto, aby za prvé se volil ten lídr samostatně, samostatně, to znamená, že se neschovává za, za těch 65 kandidátů, je to čistě jenom o tom lídrovi, Druhá, se tím zkracuje ten čas na nějaké případné změny, které já už jsem osobně zažil třeba před minulými volbami. A v neposlední řadě je to výzva pro všechny, kteří by chtěli kandidovat na lídra, aby šli do toho transparentního, jednoznačného souboje, z kterého vyjde nějaký vítěz a mně to přijde jako otevřené, přehledné, průhledné, ne, že se zase vytrhne, vytáhne z klobouku nějaký zachránce. Takže všichni, co mají zájem, tak mají v této chvíli tu možnost. Poté ten lídr bude mít opravdu tu velkou podporu té členské základny a bude neoddiskutovatelným lídrem. Nevýhodou může být, a to já přiznávám, že pak takový lídr si nesestavuje tu kandidátku za sebou. To může být určitá nevýhoda. Výhoda je, a to já teď říkám fakt jako velmi upřímně a otevřeně, že pak ho zase všichni mají rádi. Jo, protože druhá kombinace je, že by přišel lídr, nejdříve by byl zvolen lídr, a to je ve všech stranách stejné. Ten si potom řekne, koho by chtěl v té první desítce, má tam pak ten svůj tým, vysloveně jeho tým, problém pak je, že třetina lidí ho má rádo, kteří se tam objeví, nebo jejich, jejich přátelé, a dvě třetiny, dvě třetiny ho, ho nedá vidět. To já nevím, jestli je zrovna to jako dobrá Dobrý odrazový můstek pro kampaň v Praze, kde hnutí Ano jako nemá na ružích ustláno. Takže tolik k, k kandidátkám, proč to proběhlo v médii. No, a já se ještě jednou vrátím k takovému divnému tweetu, přizprostlému tweetu z Deníka Šarapatky na adresu odcházejícího Dominika Duky, který mi připomnělo, což mi připomnělo jedno téma, a to je boj s komunisty, komunisti versus dizidenti, antikomunismus a podobně. Je hrozně zajímavé, že ten an antikomunismus je teďka silnější, než byl těsně po revoluci. Po revoluci bylo to heslo, tuším Václava Havla, nejsme jako oni. Teď je takový ten antikomunismus, čím jsme dál od té revoluce, tak tím je to takový jako tvrdší, drsnější, co kdo dělal za komunistů, za komunismu, kde jak se angažoval, a je to takový za mě nepřirozený, že jo? čím jsme dál od té revoluce, od té totality, tak by to mělo naopak slábnout a tady to naopak posiluje. Takže vidíte u celé řady osob, že se právě hodnotí podle toho, co dělali před revolucí. Ale já jsem si tam všiml hrozně zajímavého momentu. Nezáleží jenom to, co dělali před revolucí, ale jakým způsobem se chovají teď. Proto je možné, že u někoho se to zdůrazňuje furt, třeba u Babiše. A u někoho, když se podíváte třeba na bývalého senátora Štětinu, tak tam se o tom, že byl v KSČ, vůbec e, nikdo moc nezmiňuje. Jo, že tam máte takový ten klas, pro mě klasický dvojí metr. Já teďka nebudu srovnávat ty pozice před revolucí, ale to, že u někoho se to nafukuje a u, u někoho se o tom vůbec nemluví. Použiju jiný příklad e, a, z kultury. Karel Gott e, a Zdeněk Svěrák. Oba dva podepsali antichartu a když zemřel Karel Gott, tak to bylo první, co se objevilo. Jo, podepsal antichartu a jak to bylo a spolupracoval a kdyby nespolupracoval, tak by nemohl zpívat a tak dále a tak dále. Tak zde by zase nemohl točit, jo, taky točil. Jo, a oba dva podepsali antichartu, ale Karel Gott šel tuším na narozeniny Miloše Zemana, převzal od něj nějaký vyznamenání. To Zdeněk Svěrák zase vystupoval na demonstracích milionů chvilek. Takže to není o té situaci, co se dělo před rokem 89, ale o tom, co se děje teď. Jestli teď je na té správné straně. Na správné straně míněno bojuje proti Rusku a Číně, nemá nad Zemana, Babiše, Trumpa, ještě když byl americký prezident, když to fakt jako schrnu. No a teďka zpátky k tomu tweetu. A ten tweet Zdeněk Šarapatka. Odchází. Vězeň svědomí bez paměti, jeho okázalost milovník paláců, pán oltářů i sluha trůnů, spovědník ateisty, přítel velezráce, pastýř nácků, představte si, salovník křesťan, memento pokory, jež zemřela z funkcí, zmukla na bob, schudě se vrchnost, zhavla klaus, klauze zeman, z dobra zlo, z pravdy lež, odchází pozdě, ale přece zaplat pán Bůh. No takový zajímavý, opravdu zajímavý, jak bych řekl, sofistikovaný tweet, který vlastně to, co já jsem řekl předtím, obrací úplně na ruby. Že vlastně, a to mi, proto mě to přivedlo na myšlenku, tenhle ten tweet Zenka Šarapatky, že ono to vlastně ani není o tom, co ten člověk dělal před revolucí. Byť se na to všichni e, vymlouvají, dokonce bych řekl, přizpůsobují si minulost pro hodnocení člověka v přítomnosti. No protože když se podívám, jak je dneska hodnocen a glorifikován generál Petr Pavel, který dokonce možná bude kandidátem na prezidenta, který byl v KSČ, dokonce byl nějaký agent, nevím, vojenská rozvědka, kontrarozvědka, teď mě nechytejte za slovo, jo, ale byl tam. Ve vztahu k Dominiku Dukovi, který byl ve vězení na Borech, kde seděl i Havel, no tak přece je jasné, tenhle ten je ten správný, ten je ten disident a tenhle ten je ten uh, špatný. No ale tady najednou vidíte, že to je to úplně otočené, protože ta minulost to je jenom jakoby výmluva. Je to o tom vlastně, co ten člověk dělá dneska. Jo. A u toho Dominika Duky je to krásně vidět. Mimochodem, když se podíváte u něj na, na, na Twitter, tak to, co se občas děje pod jeho tweetem, je pro mě neuvěřitelný. Jestli takhle komunikuje ta lepší část voličstva, tak potěž Pán Bůh. Minule jsem vám slíbil, že se vrátím k milostivému létu dvě, protože vláda ho před minulý týden přerušila. Minulý týden ho schválila a proto já o něm nyní hovořím. Milostivé léto dvě je schváleno, směřuje do poslanecké sněmovny. Já se k němu tady budu postupně vracet. Už teď mám připravené některé věci na příští díl, některé, které se týkají milostivého léta dvě a některé, které se týkají dalších e, věcí kolem exekucí, že on to všechno spolu e, souvisí. E, tentokrát bych se zastavil u toho, jaké jsou ty důvody, proč se toho milostivého léta jedná neúčastnilo tolik lidí, jak bychom asi očekávali my jako spoluautoři. Jednak e, tam bylo málo času, bylo to něco úplně nového. To u milostivého léta dvě. Už předpokládám, že všichni vědí, co to je milostivé léto, že to nesouvisí s nějakými radovánkami, že to nesouvisí s létem, ale že to je nějaké tříměsíční období, po které, když zaplatíte jistinu a základní odměnu pro exekutora vůči veřejnoprávním věřitelům, tak se zbavíte exekuce, to znamená toho příslušenství kolem. Neměli tolik informací. Ani to už teďka u toho milostivého léta dvě nebude platit. Jo, protože teď o tom mluvíme furt, a já slibuju, že skoro v každém díle se k tomu prostě budu vracet a budu používat tenhle ten kanál a sociální sítě, abych to milostivé léto fakt jako propagoval. Vinu nesli i exekutoři, kteří často jim dlouho trvalo, než odpovědí. Někdy nezareagovali vůbec. Takže na to my myslíme, a o tom už jsem mluvil tím, že v tom milostivém létu 2 mají oni na odpověď pro dlužníka 15 dnů. Tak. A další z důvodů, který je podobně zásadní, je, že celá řada lidí měla rezervy připravené, ale bohužel se jim to trefilo do hrozně blbé doby. Jednak tam, jsou, tam byly Vánoce, jo, to začalo na konci října, končilo to na konci ledna. A o těch Vánocích to přece funguje trochu hůř, ale hlavně to chytlo ten konec roku, kdy se extrémně skokově zdražila cena energií. Tak, tady u tohohle z toho upřímně si myslím, že ta doba v tomhle lepší nebude. Že my, když jsme to plánovali v zásadě na konci toho milostivého leta jedna, tak jsme netušili, že 24. února začne válka na Ukrajině, která to celé posune zase úplně někam jinam, z hlediska cen energie, komodit a, a podobně. To znamená, já bych v této chvíli toho využil a poprosil, požádal všechny, e, soustředte se na to milostivé léto, dvě bude od 1. září do konce listopadu a už teď si prosím odkládejte ty prostředky na to zaplacení té jistiny, protože se tím zbavíte, za cenu jistiny se zbavíte celé exekuce. No a v kontrastu s tím, co tady všechno prožíváme, válka na Ukrajině, uprchlíci, pomoc, zdražování, tak se podívejte, čemu se věnuje Evropská unie. Kvóty na evropské filmy. To je fakt jako k nevíře. Jako ono by to bylo k nevíře i v normální době, teda musím říct, a přesně to zapadá do té mé knížky šílenosti doby korektní. Ale, že to řeší v této chvíli, je, je prostě něco jako úplně mimo. Tohle já nevím, jak to popsat jako slovy. Že někdo v této době, kdy my tady řešíme, jakým způsobem se nahradí ruský plyn, jak to bude fungovat, jestli nevypadne český průmysl, třeba zrovna v České republice, ale ono se to řeší celoevropsky. Tak oni řeší, já vám to přečtu. Evropská komise zažalovala Česko a další země EU za to, že nepřijali opatření v souvislosti s novými pravidly pro audiovizuální vysílání. Pravidla přijatá v roce 2018 měly státy začít uplatňovat už od roku 2020. Komise tak požádala, vidíte mimochodem, tady, tady to vidíte, že já to mám padní, komu padní. V roce 2018, 2020 tady byla jiná vláda. Jo, to prostě to není vůči této vládě, to je obecně vůči politické hyperkorektnosti, která směřuje na kohokoliv. Komise Požádala Soudní dvůr EU o vyměření pokuty. Teďka se bude vyměřovat pokuta. Místo toho tady řešilo skutečně něco, co je globální problém. Vyměření pokuty na základě smlouvy o fungování Evropské unie. Cílem těchto nových unijních pravidel je vytvořit bezpečnější, spravedlivější, rozmanitější audiovizuální prostředí. Prostě aby se tady v České republice, aby se, aby se vysílalo více evropské tvorby. Já jako nevím, nevím, co, co k tomu říct. Mně to přijde jako šílenost na pochodu, blázinec na kolečkách. Nevím, a radši pojďme k dalšímu tématu. První. Medaile pro tiskového mluvčího. Premiér Fiala dal medaily Karla Kramáře svému mluvčímu Václavu Smolkovi za tu cestu na Ukrajinu do Kieva. No, já to tady uvádím spíš proto, že si všichni posledních pět let, možná déle, dělali srandu z Miloše Zemana, s prezidenta, že jednou dá medaily svému mluvčímu Ovčáčkovi. Nakonec ho vlastně předběhl premiér Fiala, což už samo o sobě je takový dvojí metr, když si dělám z někoho srandu a teďka najednou vlastně to nastane u jiné dvojice. Ale ten dvojí metr z mého úhlu pohledu je, zkuste si představit, kdyby tohle to udělal Andrej Babiš. Tentokrát to nechám bez komentáře, vy si to jenom zkuste vizualizovat, co by se asi dělo. Není to nic proti Vaškovi Smolkovi, kterého znám ještě, když pracoval po Pražskou ODS na, na, magistrátu, to je fakt jako pracovitý kulu, všechno, nic, to není proti němu, ale je to o nějakém principu. Tak, druhá věc, zase návrat, je to návrat k jmenování Aleše Michla guvernérem. Víte, že minule jsem tady rozebral docela e, podrobně. No a teď se vrátím k tomu, jak to svého času komentovala na Twitteru Markéta Pekarová Adamová. Tak, ve článku 98 ústavy je úkolem ČNB dosažení a udržení cenové stability. To znamená vytváření nízkoinflačního prostředí a nezávislost centrální banky na politické moci. Pan Michl jako bývalý poradce Andrej Babiše nesmí mít za úkol zlevňování půjček Agrofertu, ale blahozemně. země. No vidíte, skoro bych řekl, je tohle to so dezinformace v tom dnešním úhlu pohledu? Jako když se furt hledá dezinformace, že, že vlastně on se tím naznačuje, že když není pro zvyšování půjček, tak je pro zlevňování půjček zrovna pro Agrofert. Jenom bych chtěl Markétě připomenout, že zlevňování se týká opravdu jenom úvěru Agrofertu, ale že nižší úrokové sazby znamenají i nižší úroky pro vši, všechny lidi, kteří mají hypotéky pro všechny podniky, které čerpají úvěry. Ale to už jsem o tom mluvil minule. Co je spíš na tom zajímavého je, že to říká politička, která je předsedkyní poslanecké sněmovny a na kancléře jmenovala a nakonec prosadila bývalého poslance TOP 09. To je na tom zajímavé, že zrovna jí to vaní. A opět, jako u toho Vaška, není to nic proti Martinovi Plíškovi, který se stal kancléřem poslanecké sněmovny. Není. On je zkušený státní úředník, pracoval i v komunální politice, byl poslanec za tu TOP 09. Ale jde o princip. Jde o princip. A opět, zkuste si tam představit, že by Radek Vondráček jmenoval bývalého poslance Ano. By by byl stokrát jako zkušený úředník. Co by se spustilo? Co se spustilo teď? Nic. V médiích o tom skoro nic nenajdete a my jako opozice jsme to nijak nekomentovali. Já to jenom teďka dodatečně komentuju tady a to jenom čistě proto, že Marketa Pekarová se do Aleše Michla zase spustila s tím, že někdy v minulosti byl poradce Andrej Babiše. Zase tam do toho zapojila Babiše. Jakkoliv, jakkoliv Aleš Michl jako ekonom vystupuje 15-20 let, to ještě ani ne, ano, neexistovalo. To znamená, že tady bych to možná ukončil, tuhle pasáž, tím, že, že ty lidi vždycky no, většinou obvinují nebo vidí v těch druhých to, co asi mají vnitřně nějak v sobě nějak zakořeněné. A jsme na konci zajímavé komentáře na sociálních sítích. A jak se vám slíbil, vrátím se k tomu nouzovému stavu. Protože mám tady pro vás zajímavý komentář. No, tentokrát bych řekl, ne zajímavý, ale nudný. Fakt jako nuda, ale krásně se mi to zase spojil ten začátek s tím koncem a já bych to chtěl okomentovat. Tak, je to komentář nebo tweet přímo TOP 09, teď ho tady vidíte, Andrej Babiš dnes omluven z jednání PS kvůli pracovním důvodům kecá, nemaká. Tak, TOP 09 má fakt starosti, co dělá Andrej Babiš. Takže, znovu to tady vysvětlím. Minulý týden bylo jednání o nouzovém stavu. To chce vláda. Opozice, ta, co to kritizuje, jak jsem řekl, ne destruktivně, my jsme to kritizovali na rozdíl od nich konstruktivně. Mezitím, ještě je potřeba připomenout, že existuje takzvané párování. To je to, co chce vláda pro opozici. To znamená, ministři se většinou toho nemohou třeba účastnit, někteří politici, aby jsme párovali. My jsme tady řekli, a víte, že já jsem se tady k tomu několikrát vyjadřoval, že my budeme párovat na klasické schůze. Nebudeme párovat na mimořádné schůze, na volby a na body, které chceme my v opozičním okénku. Na všechno ostatní ano. No a teďka tam bylo vypárováno, tuším, že tam chybělo 58 poslanců. 30 z koalice, 28 z opozice. A teď mě zase nechytejte mě za slovo, ono se tak různě i v tom průběhu dne mění. Takže ti poslanci jsou často vypárováni, nejsou přítomní. No ale koalice se chytne zrovna nepřítomnosti Andre Babiše, který byl mimo jiné, mimo jiných, vypárován. A proč to dělá? No, aby tím Zakamuflovala, že tam nebyli samotní ministři. Takže připomenu, já jsem hovořil jako řadový poslanec jako první. Byl jsem první na řadě. Nejdřív byly přednostní práva, pak jsem byl já, asi po dvou, po dvou a půl hodinách. To znamená, relativně na začátku, když mluvíte jako první poslanec, tak očekáváte, že bude plný sál a ministři. Rozumím tomu, že po osmi hodinách debaty ti ministři odchází a podobně. Tak já byl první v sále a seděl tam. Pouze ministr vnitra Vítra Kušan, a za mnou se střídal jeden, dva ministři. To znamená, v sále v té chvíli byly maximálně tři ministři. A to bylo maximum. A to jsem byl první na řadě. Potom tam většinou většinou seděl jenom ministr vnitra Vítra Kušan. Ostatní ministři se tam tak nějak střídali. Takže průměr bych řekl dva a půl ministrů. Tak, a v sále sedí dva a půl ministrů. Ale koalice řeší nepřítomnost Andreje Babiše. A ku podivu média taky. To je, to je prostě neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. A teď to zase představte, jak, jak by to bylo v tom minulém volebním období. Takže vláda, vláda Andreje Babiše navrhne prodloužení nouzového stavu a v sále jsou dva až tři ministři. Všichni by se do nás pustili. No a my bychom řekli, není přítomem Petr Fiala. Tak umíte si to představit, jako, jak by to fungovalo? Umíte si představit, že by, to, že by to, skutečně někdo odehrál tohle? Nemáte, nemáte v sále ministři, ministry, ale vy upoutáte pozornost, že tam není ani e, lídr opozice Petr Fiala. Nikoho by to nezajímalo. Protože tam máme vždycky, mají tam být ministři a koaliční poslanci. ti mají většinu, ty tam mají být. A, a ne se vymlouvat, že tam není někdo z opozice. No, nic, jako, beru, že to je celkem přirozené, že to koalice dělá, aby odpoutala pozornost. Co mě na to mrzí, je, že, že na to naskakuje, naskakují i média. Takže znova, jednak je párování a jednak je důležitá přítomnost koaličních politiků, ministrů a poslanců. Je zajímavé, že TOP 09 se takhle stará O blaho a o přítomnost opozičních politiků. Myslím si, že i tohle to odpovídá tomu, jakou má potom podporu u, u voličů. Mě by to třeba vůbec nenapadlo. Mě by to nenapadlo, kdybych já byl koaliční poslanec, upozorňovat, že ten opoziční tam není. Ale jdeme dál. Já jsem vás minule vybídl, abyste mi posílali fotky různé koaličních, opozičních poslanců, politiků, aby jsme to tady trochu oživili. Tak. Tak mám tady první, vidíte to krásně, A na které to vypadá, jako by předseda Senátu Miloš Vystrčil krmil to tele podestýlkou. To mi přijde jako je krásná, krásná, momentka, vidíte to tam. Tak. Tak, ale abych neskončil jenom u tohohle, aby tam byla i nějaká sebereflexe, tak tady zveřejním i dva obrázky, dvě fotky, které si týkají mé osoby a je to reakce na tu aktuální kampaně za Babiše bylo líp. Tak, ten první obrázek je, měl jsem dva metry. Jo, za Babiše bylo líp, Patrik, měřič. Tak, já bych chtěl všechny upozornit, že jsem za vlády Andreje Babiše byl stejně vysoký, jako jsem teď. Naopak se říká, jak člověk stárne, tak se spíš zmenšuje. Takže bych řekl, že jsem třeba o nějaký mikro, mikromilimetry spíš nižší než, než, vyšší, ale fajn, dobrý, jako zasmál jsem se. Tady máte druhý obrázek. Byl jsem hodně v televizi, za byše bylo líp. A ty tam dokonce, jak to vidíte, nejsem vidět. Jo, takže zase jako malinký, jo, tak mě tak ta fotka mě vzala jenom kus, kus hlavy. Tak jsem se taky zasmál. Ani to není pravda, protože e, za Babiše jsem byl v té televizi naopak méně. Teď jako opoziční politik jsem tam více. Proč? Logicky. Protože když bylo ano ve vládě, tak si média brala především ministry jo, za, za tu vládní stranu a k tomu někoho z opozice. Teď e, nemáme ministry, tak je tady celá řada témat, vysmilostivé léto, ochrana spotřebitele, ekonomická témata, takže vystupuju častěji. Takže ani to není pravda, ale mě to celkem pobavilo. Za mě, skoro bych řekl, je to čest, že si země někdo dělá srandu, tak to nikomu za to stojím, aby mě takhle ironizoval, takže mě to neuráží. A jestli na mě e, nemají nic jiného, než jenom že jsem menšího vzrůstu, tak je to pro politika jako dobrá vizitka. Takže tímhle s tím optimistickým, e, optimistickým e, tvrzením. Bych se dneska rozloučil. Opět vám připomněl, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a připomínám živák.